X8, omlouvám se chlape ještě jednou, děkuju moc za donate. Mikey, X8, X3 subscriber, 11 měsíců v kuse, Mikey, to je skoro rok, ty píče s takovýmhle bláznem. Doufám, že tě budu rád teda dál bavit, dál tě budu vzrušovat po nocích. A rád mě budeš mít nadále i rád mě, teda dobrý, my češtiny se really good. Badzu donate 100 korun, což je nejvyšší donate tohoto dne, večera. Ahoj Fety, děkuji, že nás tak moc bavíš, přeju ti co nejvíc sledování a savu, páš, ty si to zasloužíš. Mohl bys si mě prosím přidat na Steamu nick Badzu fotka Pikachu místo nosu má penis, to je zvláštní, brácho. To je jako docela nebezpečný, ale děkuju, mrknu na to. Každopádně dámy a páni, já vám musím něco ukázat. Teď mě prosím zjistěte, jak se jmenuje, počkej. Coach German football. Čekajte, já vám něco ukážu, hochu, zechčijete se smíchy. Zechcal jsem se smíchy dneska. Jo, tady ten. To je rýčí prasák. Hoši, to mám zůkal. To mám zůkal. Hoši, to mám zůkal. To je prostě, to je ten fail. Když si myslíš, že tě nikdo nevidí, tohle týpka jsem měl, hoši, ve třídě. Nerozumím fotbalu a dneska jsem to našel, tohle tým. Tohle jsem měl hochu ve třídě, takovýhleho týpka, čekuj, to, tady je tajnej, to je James Bond, jak píča. Sleduj ho. Tomuhle říkám gurman do prdele a nejvíc jak si vytáhl z prdele nějaký ten chuchvalec a div si ho nestrčil do huby. Každopádně pak jsem viděl ještě tohle. Dobrou chuť. Ten je nejvíc tajnej. Dámy a páni, já jako se nebudu jako snažit, počkej. Nic hoši, nemůž hrát. Každopádně, první hru nás čeká, samozřejmě. Counter-Strike GO. Jednu hru si dáme Counter-Strike GO. Potom půjdeme na DayZ nebo Forest. Spíš bych volil to DayZ. To by bylo samozřejmě výhodnější pro nás. Takže jedna hra CSGO, potom nás čeká DayZ, potom se možná mrkneme i na Forest, potom se mrkneme možná na GTA a uvidíme, co se bude dít. Každopádně se dobře posaďte, dámy a pánové, protože jsem vám chtěl říct, že jsem tady sám. Sára odjela na 3 dny, 4. Já tady budu sám, takže mě dole nikdo nečeká, takže dneska tady s váma budu. Budete si mě muset, i kdybych byl nudnej, tak tady s váma budu, protože dneska tady budu, protože co nejdýl. I když budu ospalej, abych tady s váma mohl bejt, protože doufám, že jste rádi, aspoň někdo, kdo ráno nestává a trošku tady se mnou pozevlí.
Každopádně, to jdu hned přečíst ty donaty a už jdeme na to, že pak už je budu číst a stíhat. Munins donatil 35 korun, ale nazdar brachu, prosím tě, tak tedy pozdrav naspět Patrika Ont, od toho vojáka mě a tebe zdravím jako Moravák brachu, co ta zmrzka, jsem měl pisu, dík za dnešní show, chlape, já jsem ještě nic neměl, já jsem ještě neměl nic k jídlu zase k večeři.